Na odkazu s línem se psem snadno najdete přehled institucí i atrakcí, kam je vstup se zvířecím doprovodem dovolen. Dozvíte se také, za jakých podmínek lze s pejskem cestovat ve zlínské městské hromadné dopravě, kam se obrátit při ztrátě psa, nebo kde ve Zlíně najdete veterinární ordinace a prodejny chovatelských potřeb. V dnešní době je spousta lidí, kteří rádi tráví čas se svým psem. Tito lidé samozřejmě jsou ve Zlíně, jsou to také lidé, kteří sem jezdí na výlet. My těmto lidem vycházíme vstříc a nabízíme jim aplikace na našem webu, kde se dozví, kam s tím se můžou, do kterých restaurací, kde jsou třeba výběhové loučky, kde můžou toho psa pustit, kde se třeba můžou se s tím sem vykoupat. To jsou všechno určitě cenné informace a věříme, že pejskaři je ocení a proto třeba budou do Zlína jezdit častěji na výlet. Podrobné a aktuální informace jsou k mání na webu Zlínského informačního centra v sekci praktické nebo přímo na odkazu, který vidíte na obrazovce. Samozřejmě, než jsme spustili tuto aplikaci, tak proběhl průzkum. My jsme se ptali provozovatelů, kde dovolí pustit majitele se psy. Samozřejmě zmapovali jsme plochy, kde je možno psy pustit na volno, aby se proběhly. Ne, že by ve Zlíně nebylo dost a dost jiných turistických atraktivit, ale pro pejskaře je tento elektronický seznam dog-friendly institucí bez pochyby velkým benefitem.